Dobrý den, tady Lukáš Zaplatal a toto je první část návodu, jak si ve Windows rozjet SSH a Asciinema a prostředí pro seminář kámy SLS z Linuxového serveru. Ale teď tady koukám, že je tady nějaký výprodej, tak na to se podívám později. Každopádně. Spustíte si Microsoft Store a v něm si dáte vyhledat Linux. Na Storeu je k dispozici několik Linuxů. My budeme instalovat v podstatě věc, kterou Microsoft nazývá Windows Subsystem for Linux, WSL. V některých návodech se lze dočíst, že je potřeba něco zapnout v registrech nebo tak. Tohle to už není potřeba. Stačí si opravdu spustit Microsoft Store, přejít do vyhledávání, zadat Linux. Bohužel tam není ani Red Hat, ani Fedora. Mám informaci o tom, že ta Fedora by tam měla být. Nicméně v tuhle chvíli zatím září 2018 tam není. Určitě bych vám doporučil Fedoru, protože v součástí kurzu je práce na Red Hat Enterprise Linuxu, respektive CentOSu, což je v podstatě velmi podobný systém Fedoře. Nicméně pro naše účely můžete zvolit Debian GNU Linux. Takže kliknu na získat a v tuhle chvíli se mi stáhne a do počítače nainstaluje prostředí, Linuxové prostředí. V podstatě nejedná se o Linux jako takový, to Linuxové jádro součástí WSL není. Někteří třeba začátečníci, kteří zkouší Linux, mají pocit, že pomocí tady tohohle toho, ať už Ubuntu nebo SUSE nebo Debian, pomocí tady tohohle toho WSL Microsoft Store si v podstatě instalují Linux, ale je to tak, že si instalují všechno, kromě Linuxu. V podstatě se jedná o různé nástroje, příkazovou řádku, shell a tak dál. Ostatní věci se dají pak doinstalovávat, nicméně samotné jádro tam není. Nicméně pro naše účely to postačí, my potřebujeme z tohohle prostředí v podstatě dva programy, a to je OpenSSL klient a Asciinema pro záznam terminálu. Tak, v tuhle chvíli já kliknu na spustit a nejsem si jistý, jestli tahle ta věc bude vidět, takže v tuto chvíli bych ukončil to video a budeme pokračovat dalším dílem. Takže pro úspěšné spuštění Windows Subsystem for Linux je opravdu potřeba udělat speciální příkaz, který vidíte na obrazovce Enable Windows Optional Feature. Tohle se musí udělat ve Windows PowerShell, který je potřeba navíc spustit jako administrátor. Já jsem to provedl. Už dávat Enter nebudu, protože to se potom zeptá na restart celého počítače, takže já jsem si restartoval počítač. A můžete to provést, až když kliknete na instalovat Debian nebo Fedoru, až tam bude z Windows Store. Nic se neděje. Když se pokusíte ten Linux spustit, tak vás to upozorní, že to nejde, že musíte to aktivovat. Takže konec druhé části. Takže po spuštění Windows Subsystem for Linux se vás zeptá ta konzole na zadání uživatelského jména nového, které chcete vytvořit, a dvakrát zadáte nějaké libovolné heslo. To si prosím zapamatujte. A poté je potřeba provést příkaz sudo apt-get update, který stáhne nejnovější informace o balíčcích. Příkaz sudo se vás na poprvé zeptá na heslo, na to heslo, které jste si zvolili pro váš Linuxový účet.
poté už se ptát nebude. A poté apt-get install a musíme nainstalovat OpenSSH klient, dále pak Asciinema. A Asciinema potřebuje ještě jeden balíček, který se jmenuje Python 3 minus setup tools. Takže OpenSSH client Asciinema Python 3 setup tools. Já tam už to všechno mám nainstalováno, takže je to hotové. A poté můžu zkusit spustit Asciinema program. Je vidět, že funguje, takže příkazem jako record spustím nové sezení, test, ukončím sezení a můžu už tak nahrát do internetu nebo ho uložit do souboru, což si ukážeme. Toť vše.